Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play videa ze hry Last of Us. Mé jméno je Lelek.cz a zase vás budu provázet tady tímhle postapokalyptickým světem. Nacházíme se přesně na tom stejném místě, kde jsme minule skončili, nebo téměř. Skončili jsme vlastně tady za těma dveřma, pokud vím. Nebo tak něco, ale to už bych nějak moc neřešil. Každopádně budeme pokračovat. A skončili jsme tady s Joelem a s jeho kamarádkou. A měli bychom se dostat k tomu Robertovi, zatím neznámému Robertovi. Sure the coast is clear? No soldiers, none of Robert's men, yeah? A teď budeme tady uplácet někoho, aby se koukali, jestli tam nikdo není. A pokud tam nikdo nebude, tak asi někam půjdeme. Každopádně, já si opravdu myslím, že ten Robert bude někdo velký, protože, nebo nějaký velký boss, protože Robertovi muži, to už i tady ten chlápek pozná, kdo jsou Robertovi muži, jo? Zajímavý. Tak jo. Tak půjdem. Nebudeme to zdržovat. Doufejme, že... Doufejme, že tentokrát budou v pohodě zvuky, protože v tom druhém dílu jsem to měl natočený bohužel mikrofonem z webkamery, což se mě stalo úplně náhodou a vůbec jsem to teda tak nechtěl. Ale myslím si, že tentokrát to bude v pohodě. Oh, tady se někdo mlátí, vedeme nějaký zápas. No, tak to z nás tady celkem chrání, což je super. A uvidíme. Uvidíme, kam se dostaneme, protože zatím se mi ten svět celkem líbí, ale přiznejme si, že v tom druhém dílu se nic moc nestalo. Krom toho začátku, jakože v tom prologu. Takže jinak, v té první kapitole se to moc nestalo. Takže budu doufat, že se to stane teďka víc. Ale jinak mi to teda strašně připomíná I'm Alive. Half hour ago. You went back to the wharf. He's there now. Děkuju. Děkujeme ti za pomoc, kamaráde. No, tak si to budeme vypořádat s Robertem. Sice fakt nevím proč, ale asi nám něco udělal. Look for the light. Oh, tady jsou barikády, tady budeme se krýt, podle mě. Mají bouchačky. Joele, oni mají bouchačky. Our beef isn't with you. We just want Robert. You don't want to do this. Turn the fuck around and leave now. Okay, my půjdeme. I'm not going anywhere. Proč ne? Já chci bez Roberta. Bash your skull. Unless you turn around and get your dumb ass out of here. Ty, jak teďka ten PlayStation začal hučet. Take cover. Dobře ho zabila. Yeah. I'll cover you. Get the angle on them. Já vůbec nevím, jak jsou silní, jako teda. Dobrý, mrtvej tam. Dobrý, ten druhý asi taky. To je si to celkem... A, není ještě. Teď už by mohl být mrtvej. Tak, nějaký náboje? Ty vogo. Au. Tak co je, kolik toho ten parchant vydrží? Dobrá práce, já jsem nic neudělal. Nic z nich nepadá, to je škoda. Musím myslet, že ty zbraně teda, ty náboje budeme teda nějak víc jako teda. Pojď, já ti vyhodím. Hop. To je dobré, jak mě vytahuje vždycky úplně. Je vidět, že nejsem vůbec lehkej, no. Ok, tak jdeme. To byla taková naše vlastně první akce, co? Já nevím, jestli se nemůžeme nějak utálet třeba, jako bychom tam vždycky převalili nějaké další, tady, ale asi ne. To umí jenom Nathan Drake.
OK, tady budu taky, protože tady zase ty barikády, to je jasný. How do you know they're coming? Two of our guys died trying to take Tess out. I guarantee that she and Joel are on their way here right now to get Robert. Jesus. We shouldn't have taken this job. Not our call. Let's spread out and make sure no one's creeping around in here. Máš ty šmejde. Ach jo. Jen to máš ty šmejde. Tamhle je někde. Jsem trošku od krve. Hledně úplně připomíná toho z Dragon Age 2, toho hlavního. Buff. Menší překvápko. Dobrý, tady něco bylo. Tak, nějaký klíče. Jo, počkej, nemůžu to zmáčknout, že bych si... Ne, ale před chvilku. Chvilku jsem ještě něco tady viděl. Nevím, jestli to nějak, ještě nějak jde líp zmáčknout, abych toho viděl víc, ale... No, tímhle to není. Tady něco taky svítilo. Jo, zdraví mám plný, super. Tak asi všechno test, můžeme jít. Dobrý. Tak půjdem. Tak, další taková akce, ale teda bojím se o sebe, v tuhle chvíli zatím jako nevím kolik toho vydržím. Hlavně tady je normální život, tady to není, že by se nám doplnilo, ale je tady normální život. Jo, takže musíme vnitřkem. Jak jsem se proti němu rozbil, tak to jsem udělal plně špatně. Nebo jakože, možná jsem jenom zmáčku špatnou klávesu, protože... Máte-li málo munice, hledajte jiný způsob přežití. Já nevím, kam to chci hodit. Počkej, on už sem jde, tak... Mám to hodit do něj, jako? Zkusíme to. What the f... Kámo, kdo to po mně hodil? What the f... Ale blbý, že tady jde víc teda. Pozor, tam byl jeden. Mě zajímalo, jestli můžu popravit ještě nějak jinak, protože mi přijde zbytečný do ní střílet tu chvíli potom. Náboj z nich prostě nepadají, což nic je. Když se takhle přepínám. Mně štve trošičku ten ovladač, já mám trošičku už jakože zaprášený a on se mi takhle prostě hýbe občas ten, takže když se vám to takhle zdá, že se furt hýbu, tak je to kvůli tomu, že se opravdu hýbu, no. Ale ne, že bych to chtěl záměrně, no. Nemusí vidět. Ten to vydrží asi 3 rány, no. A já mám poslední 3 náboje teda, takže... Takže... Lelku začín šetřit, protože... Tohle není určitě největší akce teda.
Co tě tady ve světě Last of Us potká? No, co tady máme dál? Byl nahoře? Jo, přímo nad náma. Přímo nad náma, až evidentně půjde dolů, takže. A už jde. Dobrý, takhle to taky zabít teda. Tam letíš ale jeden. Dobrý, z něj máme náboje, super. Ale jinak fuk teda, zatím nevím teda, jak bych ho měl zabít jakože jednodušejc. Protože abych ho nejradši zabil stylem prostě, že jo, třeba zlomím vás nebo něco takového, ale možný, že Joel prostě tady to neumí. Tady flaška, tu jednu máme u sebe, to je v pohodě, takže další nepotřebujeme. Opředně ty se teda za, jako blokuje, teda jakože, ne blokuje, ale spíš superhle nůž. Kudu lze použít jen při utojení, zabíjení při tyhle se s ní rychlejší a očiší při skřičení. Jo, jasně, super, no, tak teď to projde. Dobrý. Teď můžeme tím nožem zabíjet jednu šejc. Tam už jsme šli. Tady někde ještě někdo zlej. Jo, tam ona už možná čeká správně na tom správném místě, kam máme jít. Asi. Jo. Dobrý. Co je? Jo, tady máš řetěz. Tak já budu tahat. Ne, držet. Držet, pardon. Držím. Držím, nemačkám. Podrž mi to. Tak nepodrž. To určitě se jde dolů. Oh, wow, oh, wow, oh, oh, tady je. Tady máme Roberta. OK, dobře. Ej, na co máme ten hasák tam? Co to znamená? Zasraný hajzl. Vlastně zásoby nemáme úplně dobrý. Každopádně si přebiju minimálně. Tak, minimálně si přebiju. Nevidím je úplně dobře, myslel jsem si, že je uvidím. No jich tam moc. Mám hodit tu láhev tam za ní třeba? Radši ne. Dobrý. Jo, my ten už máme jenom asi jeden, takže. Buďme rádi, jo, teď jsme hrodili tu láhev a máme radši kostku. Oh, oh, oh. Já nevím, jestli ta hudba nám jakože hlásí, jakože už nás skoro viděli nebo tak něco. A ten už byl teda kousek, nebo jakože od toho, aniž by, aby nás viděli. Opatrně. Hlavně v klidu, lelku. Nikam nespěchat. Hrajeme takovou survivor hru, takže tady to není o to, co to celý vystřídat, na to máme od Naughty Dogu Uncharted. Co dva? Tak je tady sám, ale pozor, tam teďka už někdo šel. Jo, už jsou tady dva.
Minimálně dva teda. A nevím teda vůbec, kde je TS, ale... Ne, to já si nechám radši tady takhle. Ten byl vlastně trošičku štve, že se sám hýbe. To mě v takovýchhle hrách už fakt jako něco kemu škodí. Co kdybych to udělal teďka někam tam? Jde tam sám. Přepokládám. Jde málo. Třeba by šel ještě dál. No, běž pryč. Ty se nekoukej. Už se vrací. Dobře, a tenhle myslím, že půjde za chvilenku pryč, protože on sem jakože přišel a řekl bych, že by mohl jít zase někam dál. Nepovídejte si hlavně, kluci. Dobrý, ty už se taky otoč. Mám už dva ty nože. Ale teda, já se jenom kouknu, protože já jsem nějak nepochopil. No jasně. Já jsem chtěl najít ten nůž, protože... Ale počkej, cíla a lávy. Pomocí cíla a lávy lze nic netuší, co je nepřijde rozpílit, či vylákat. Pokud je hodíte přímo na ně, omráčíte. Aha, to se mi nepovedlo. Já, kudla. Přibližte se k nepříteli zezadu, uchopte jej a její stížím jim jasně a dalším stížím použijte kudlu. Jo. Jasně, takže kdybych to chtěl zabít tou kudlou, tak musím ještě jednou trolinček, což jsem jenom neudělal. Aha, nějaký lodní záznam, tyjo. To jsem fakt potřeboval. Už nemám u sebe žádnou cihlu. To je špatný. To je špatný. Čau, Tess. Tamhle je šutr. Teď se nekouká, bych mohl možná pro to dojít. Jdeme vyzkoušet, jestli omráčíme, jo? Samozřejmě, že ho neomráčíme. Mám vašeho kámoše. Ještě někdo? Už se si příliš spouřil. Super, máme nějaký kus dřeva. Vezmu si. Au. Pozor. Dobrý, další stránky. Ne, že bychom to k něčemu potřebovali, ale... Už o nás ví. Joel to schytal. Zase, ne, to je... Au. Dobrý. Já se vyléčím, protože mám jakože... Měl bych to dělat v klidu, ale... Myslím, že i teďka to bylo celkem v klidu. Ne, já střílím moc do hlavy, asi nemá, nevím. Netrefuju se vůbec. Dobrý.
To si to dává. Sice nemusíš stát ve mně teda test. Jenom tak by the way, ale... Že by? Kde tes? Mohla odlákat teďka jeho pozornost. Dobrý. Tak, náboje. A jdem. Tak. Máme lékárnu a jdem tam. Není tady. Tak já tě zabiju. Utíká, tak rychle za ním. Robert! Jdeme. Sakra. Seš v háji, Roberte. Hello, Robert. Ahoj, Roberte. Hello. Tess. Joel. No hard feelings, right? Jasně, nic vezmi v pohodě. Co jsi myslel, že utečeš? Look, whatever it is you heard, it ain't true, okay? I just want to say... The guns. You want to tell us where the guns are? Yeah, sure, but it's complicated. Look, all right, just hear me out on this. I got yo. Fuck. Ten můj dolar jsem teda. Stop! Quit your squirming. You were saying? Ty jo, tomu zlomil nos podle mě. Excuse me. I didn't have much of a choice. I owed someone. You owed us. I say you bet on the wrong horse. I just need more time. Just give me a week. No. You know, I might have done that if you hadn't tried to fucking kill me. Who like has that. Our guns? Kdo má zbraně? Jaký zbraně? Já vůbec nevím. Just give me a couple. Who has our guns? It's the Fireflies. Oh, the Fireflies. No, Fireflies. Vůbec někdo jsou Fireflies. Jakože vím, ale co jsou zač, to fakt nevím. They're basically all dead. We can just go in there, finish them off. We get the guns. What do you say? Come on. Yeah, fuck those Fireflies. Fuck you, man. That is a stupid idea. Proč dvě kulky, Tess? Proč dvě kulky? Well, now what? Bytečně jdes. We go get our merchandise back. How? I don't know. We explain it to them. Look, let's go find a Firefly. Opravdu? To look very far. There you go. Queen Firefly. Why are you here? Business. You're looking so hot. Královna sedla, než opravdu? Dobře mu prostřela hlavu. I needed him alive. The guns he gave you, they weren't his to sell. I want them back. It doesn't work like that, Tess. The hell it doesn't. I paid for those guns. You want them back? You're gonna have to earn them. Okay, něco pro to uděláme, to je jasný. Ale co? How many cards are we talking about? I don't give a damn about ration cards. I need something smuggled out of the city. You do that, I'll give you your guns back, and then some. How do we know you got them? Well, I hear the military's been wiping you guys out. Right about that. Mm-hmm. I'll show you the weapons. I gotta move. What's it gonna be? I wanna see those guns. Follow me. Okay, musíme za ní. A utéct předpokládám před armádou, protože...
Však já jsem hnedka za tebou, ty tady krvácíš, já už jsem se obvázal. Les? Ladies first. To platí aj o tebe, Tess. Les první. Ne? Tak já polezu první. No dobře, no, Tess. Tak já teda půjdu první, no. Asi jsem větší dáma, jak ty, no. Ale neměl jsi fakt střílet dvě kulky, Tess. To bylo zbytečný. Oh. Hop. Kam se dostaneme? Je to vypadá jak takový ty budovy z Warner Brosu. Ale to asi nebudou oni. Jo, co tady máme? Aha, super, tím se dají modernizovat zbraně, prej. To je něco jako v Tomb Raider. Tomb Raider teda. Jak víš, jak se jmenuju? My se asi známe, no dobře. Joel, jsi silnej, pojď. To už stačí. Proč je to ovoj zbraň? To se mě nelíbí. Přežiješ to? To je dobře. Protože kdo jiný by nám potom dal zbraně? Taky zabijem. To je můj styl. Tak jo, jdem na to. Jakože není to můj styl, že jo? Mě slíbil, jak mlátil nahoru, že jo? To bylo hodně můj styl. Já se přebiju teda. Chci schovat živeli tu zbraň. Jsou dva, jo? Nevidím. Co jsem nechtěl. Neříkal jsi, Alice. Au. Vy jste mě řekli. No, taky zabijte. Zapně. První Joelova smrt jsme viděli. Ona mě řekla, ať sejmu tam toho dalšího, tak jsem myslel, že když ho sejmu, tak ona sejme tady tohle a budeme v klidu. Ach jo, já strašně špatně slyším, jak jsou tady ty titulky přiloženy úplně na všechno, jakože úplně na všechny ty konverzace, tak já prostě potom buď neslyším a potom tím pádem fakt nevím, o co se jedná. To mi štve. Jo, říká mi to. Říká to mě, no. No jo, no, ale jak? Mám tady tu cihlu. Já prostě nevěřím. Ono nevezme prostě tamto. Co kdybychom takhle za ním prošli všichni?
jenom že pod... Dobrý, v klidu, ne, pš, potichu, v klidu, tak, hodný kluk. Jsou ti dva. Jo, jasný, to říkali v recenzi. Ono tady vlastně proběhne a i oni stejně nevidí. Protože to je kvůli tomu, aby jsme to měli vlastně víc sealed, jako tu akci. Nemuseli se o ně tak nějak starat, no. Aby nám to prostě neskazili. Ten se kouká blbě. Dobrý, jde pryč. Někdo střílí. Co je kam? Šmejde, vole. Jo. Tak holky, střílejte si. Já střílet nebudu. Ahoj. Tak co bude? Honu stěný. Dobrý. Mám nějaké další věci. Myslím, že už to bude všichni. Dobrý, jsem použil tu flašku, moc hezky interakce. Jo, to, bude tak, to je taky zlej. Wow. Dobrý. Nice, zatím se mi to líbí, tyjo. Dobrý, vezmeme flašku a jdem. Já nevím, jestli to radu správně, ale řekl bych, že jo. Pojďte rovnitř. Boom. Tak jo, tohle by bylo pro dnešní díl všechno, bav. Já vím, že jste se asi lekli, pokud jste v tuhle chvíli už spali, ale... Máme tady 33 minut, co si let's play, možná už 34, nejsem si úplně jistý. A myslím si, že je to tak akorát pro náš třetí díl. Už jsme měli takovou větší akcičku, když si to tak vezmete, a musím uznat, že to bylo celkem síla. Jako fakt jsem z toho takový, jako vyjevený, protože nevím, jak se jako k něm... nepřátelům mám chovat, protože nevím, jestli mám jako brát jako prostě jako normální nepřátelé, takže se s nima mám prostě tak nějak brát, jak si to teďka dělám, anebo spíš tilt, no uvidíme, jak to budu tak nějak jako asi míchat, abyste si užili všichni něco, a do té doby, dokud nebude další díl, tak se mějte krásně, já doufám, že jste se dnešní díl užili, a pokud ano, nezapomeňte na like, nejlépe i koment, jak se vám třeba tady tenhle dnešní líbil a podobně. A pokud nemáte odběr a chcete být mými aktivními odběrateli, tak dejte klidně i odběr. Pro tuhle chvíli je to všechno, já se jmenuji Lelek.cz a dneska jsem vás provázel hrou Last of Us, která mi byla poskytnutá herním obchodem GameStation.cz, za kterým tímto strašně moc děkuju. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího Let's Play videa. Mějte se, čau.